Vítám vás tady v naší základní škole, do které chodí docela obyčejní kluci a holky, i když nahlédneme do 8. třídy, jestli to je opravdu tak obyčejné, jak se na první pohled zdá. Je velká přestávka. Seber to! Dělej, seber to! Bírej! Tady máš tušku. On byl kus matiky. Byl, ochu. Já se špatně vidím. On píše úkol z matematiky. Ještě to mám dvě. 16 plus 9, jo. Roztrhl se ti to. Slep to. Lepidlo. Slep to znova. Ale obrykánek brečí, to si natočíme. Hej! Kam jdeš? Hej, bratře! Pojď sem. Pojď to moc. Můj průse. Ani se nedivím, že Pavel utekl. Nebylo to totiž poprvé, kdy ho spolužáci ponižovali a vysmívali se mu. Ale poprvé si ho natočili na mobil a to nebylo zdaleka všechno. Při 1 hodině informatiky nabrala šikana obrátky a kluci přitvrdili. Opět vystavili Pavla ponížení a tentokrát se bavili opravdu všichni. No hele, pojď si kouknout, koukej, spolužáky, koukej na web. Víš to? Tyjo, ten bulínek. Pavlíku, pojď se taky kouknout. Koukej na to. Ale tam je to. Pojď, naše mediální hvězdo. No koukej, ty jsi ští. Ten bulí. Kam jdeš? Kam? Co je? Pojď sem. Kluk, a on brečí? Není to k smíchu? Mysleli si všichni vtipálci. Jen Pavlovi do smíchu opravdu nebylo. Pavel se nevrátil a v novinách jsme si mohli přečíst tuto zprávu. Dne 28.4.2009 odešel ze školy z neznámých důvodů Pavel N. a dosud o sobě nepodal zprávu. Policie po něm bezvýsledně pátrá. Nikdo z jeho okolí neví nic o příčině jeho zmizení. Opravdu nikdo nic neví? A je svědomí vtipálků ze třídy čisté? Co ti, kteří viděli, ale nezasáhli? Ať je tato reportáž návodem k zamýšlení pro všechny obyčejné kluky a holky.